Česká televize uvádí animovaný seriál Nejkrásnější pohádky. Malý Holanďan. Byl jednou jeden malý Holanďan, který se jmenoval Hans. Nebyl to špatný chlapec, ale nebyl ani vysloveně hodný. Všichni si vlastně mysleli, že je docela zlobivý. Když si měl psát úkoly, hrál si se svým psem Jackem na pláži kousek od vesnice. Když měl pomáhat mamince, dělal různé vylomeniny, například házel lidem na střechy kamínky. Občas se dokonce ukázalo, že nemluví pravdu. Jako dnes. Hans řekl mamince, že půjde pomáhat paní Vanderhutové do zahrady. Matka měla velkou radost a odpustila Hansovi povinnosti, které měl doma. Ale Hans neměl v úmyslu pomáhat paní Vanderhutové. Měl na práci lepší věci. Šel na svoje oblíbené místo u hráze. Rád tam lehával v trávě, nasával vůni moře a pozoroval racky na nebi. Ale jak tam tak ležel, přišlo mu něco divné. Záda měl celá mokrá. Co to může být, pomyslel si. Hans se podíval na místo, kde ležel. Překvapil ho pramínek vody, který se řinul z malé díry v hrázi. Hráz chránila ves před mořem. Dokonce i zlobivý kluk jako Hans věděl, že malá trhlina se zvětší a když se hráz protrhne, smete obrovská potopa celou vesnici. Také věděl, že nemá čas doběhnout pro pomoc. Musí něco udělat hned teď. Nacpal do díry hlínu, ale unikající voda ji brzy vyplavila. Vzal tedy kapesník a nacpal ho do díry, ale voda ho zase vytlačila ven. Ani se nezamyslel, omotal si prst kapesníkem a zastrčil ho hluboko do díry. Ano, to je ono, voda přestala unikat. Teď už zbývalo jen počkat, dokud nepůjde někdo kolem. Někdo tudy půjde. Brzy. Myslím. Ale nikdo nešel. Slunce už zapadalo. Blížila se bouřka a s večerem se ochladil. Alespoň, že s ním byl Jack. Hodný Jack. To bude dobré. Ale Hans si tím nebyl úplně jistý. Přišla bouřka a Hans s Jackem čelili dešti a větru. Tak rád by se rozběhl domů, ale jak by mohl, musel zůstat a zabránit protržení hráze. Musel vydržet. Vydržet. Bouře řádila skoro až do půlnoci. Ne, že by měl Hans pojem o čase. Ne, že by měl pojem o čemkoliv jiném. Třásl se zimou a celé tělo ho bolelo. Chtělo se mu spát, ztratit vědomí. Ale nemohl. Kdyby tak někdo přišel. Někdo. Konečně se někdo blížil. Byl to strážmistr, nabručený strážmistr. Zavolala ho Hansova matka. Měla hrozný strach, protože syn nepřišel domů. Strážmistr tedy chodil studenou nocí a hledal Hanse, který měl být doma v posteli. Strážmistr si myslel, že je to nějaká Hansova rošťárna. Byl rozhodnutý, že mu uštědří lekci, na kterou nikdy nezapomene. Když tu ho spatřil, jak leží pod hrází s prstem v díře. Strážmistrovi hned došlo, co Hans dělá. Chlapec držel celé moře úplně sám. Vzal píšťalku a zapískal tak pronikavě, že to bylo slyšet po celé vesnici. Pak už si toho Hans moc nepamatoval. Jen muže a ženy s lopatami, deku, do kterého zabalili, jak ho někdo zdvihl a jak se k němu skláněla maminka. Trvalo to 2 dny, než vstal z postele. I když byl zpočátku trochu slabý, brzy byl jako rybička. Byl moc překvapený, když zjistil, že se z něj stal hrdina. Vesničané uspořádali velikou hostinu, aby oslavili chlapce, který je zachránil. Ale když se mělo začít, Hans nebyl nikde k nalezení. Co dělal? Zase nějaký žertík, nějaká rošťárna? Kdo by to byl, řekl? Hans pomáhal paní Vanderhutové na zahradě. Jak to řekl mamince? Ale tentokrát to byla pravda. Od toho dne už si nikdo o Hansovi nemyslel, že je zlobivý kluk. Vyrobila Česká televize v roce 2016.